Nazdar lidi, tady je Nekaši a vítejte u dalšího dílu ze Subnautiky. A užijte si pohled na toto krásné, klidné moře, protože dnes se vypravíme na pevninu. Ano, možná jste netrpělivě očekávali příchod tohoto dílu, protože jsem vám v minulém díle sliboval, že se vypravíme na tento ostrov a pokud jste minulý díl neviděli, určitě se koukněte, je nabitý spoustou super věcí a zážitků a odkaz bude tady nahoře na obrazovce. Jak přicházím ohlas, doufám, že se mi to nevymstí v průběhu tohoto dílu. Každopádně, nebudu to zdržovat a hnedka tady rovnou zakotvíme. Rovnou tady koukám, že je nějaký litium, takže... Ale já už mám plný inventář, co se to sakra, proč jsou tady robuci? Moment, proč jsou tady robuci? To bych teda opravdu docela nerad. Přišel o všechny ty věci, které jsem nazbíral. Když by mě nějaký z nich zabil. A tak to uděláme asi následovně, že já si tady vlezu do našeho Seamota a zapamatujeme si, že ostrov je tam, kde býval, směrem od motorů lodi a vypravíme se do základny, kde si uložím své věci a... Teoreticky. Nebo bychom mohli, pokud na to mám suroviny, si vytvořit základnu i tady u ostrovu. Wow, co to je? To jsou nějaký základny tam? Wow, tak na tohle se hodně těším. Každopádně, tady je ta pláž. Takže. Vylezeme a je to docela nepříjemný, ale budeme muset naši základnu. Ale co kdybyste mě takhle jako následovali, robůdci, milí zlatí? Pojď za mnou. A spadni dolů do vody, no vidíš, hodný chlapec. Tak pojď za mnou. Pojď. Hej, já nic nevidím teda, popravdě, ale hej, chlapče. Kolik jich tady je? Pojď za mnou. Pojď sem. No pojď, říkám. No, to je jedno. Každopádně vezmeme si builder a postavíme si tady foundation. Někde, dejme tomu... Tady? Opravdu nevím, jestli to bylo dobrý rozhodnutí, nebo ne. Každopádně... skrz něj plaveme, ok. A tady si postavíme... Titanium 6x, už mě dobře, tak nám postačí. Já nemám sklo, já se tam nedostanu ani. No, tak to nám teda popravdě moc nevyšlo. Ale já udělám jednu věc a tou bude to, že... jsem se tu zasek. Fajn. A tou bude to, že tady postavím tuhle základnu bez... Bylo by fajn, kdyby to jakože umělo rozpoznat tu desku. Protože si tím tady právě uložíme to titanium. Za prvé. Už nám došlo. Fajn. Ne, dobře, já to rozbiju. A zaplaveme si stejně do naší základny. Uložíme si tam věci a vrátíme se zpátky. Já to udělám v offscreenu, abych vás tím nezdržoval. Takže se uvidíme za 3, 2, 1. Ježíš, to bude zase práce. Zjistil jsem jednu super věc. Podívejte. Wow. Tak, směřujeme k našemu ostrovu. Tady by se snad měl jakože brzo objevit na obzoru. Jeho jedna velká nevýhoda je, že on se objeví až když jste teprve u něj. A já jsem si měl zase udělat ten beacon. Okay. Tamhle je.
v mlze se nám rozkrývá pohled na něj. Hodně mě zajímají ty základny nahoře. Opravdu hodně. Je teda pravda, že zatím nemáme pušku na ty pavouky. Takže no, to bude zajímavý. Ale snad se nám tady nepodaří umřít. To by bylo opravdu dost nemilý. Tak zelená voda, proč je voda zelená? Maria, nějaký řasy tu jsou. No, tak, zakotvíme tady. A, fajn, krát nemám rád, když mě to vždycky hodí do prostředka. A blíží se noc, blíží se noc. Můžu tě, au. Dobře, ubral mi 5%. No, tak, tady jsou, Pink Flower. Jsou kytky, ale já nemám rád ty pavouky. Tak, nasekáme nějaký kytky. 4 semínka. Houby. Orange mushroom. Fajn. Mimochodem ne, nejsou to ty houby, které potřebujeme. A fajn, aspoň, že tyhle semínka jsou tak malý. Fajn, dobrý. Tak se tady porozhlídneme. Bulbo tree. Wow. Takových věcí. Orange petals. Wow. To je super. Teoreticky teďko můžeme tyhle ty kytky pěstovat u nás doma. Purple vase plant. OK. A tady je cestička dost nebezpečná takhle. Nad útesem. Každopádně pod útesem je voda. Voda nám nějak extra nevadí. Na tu jsme docela zvyklí. A tady pozor. Pozor. Je pavouci. Okay. Pavouky nemáme rádi, ale... Oh, tamhle je zahrádka. Marble melon plant. OK. Hele, pavouku. Já si tě oskenu. Jo? Cave crawler. OK. Cave crawler. Já myslím, že to je nějaký pavouk z lodi, který... A hlavně musíme oskenovat tohleto, protože na tom potom budeme moct pěstovat ty kytky. Že mě tady teďko žádný pavouk neobskočí. Ano, přesně tak. A oskenovali jsme i kytku. Tady je to rozbitý a tady pozor. Ježišmarja, jdi pryč, to bylo těsný, jo. Viděli jste to? Viděli jste ten úskok můj? Tak, tady to chození je takový dost nehezký, nepřirozený a nedobrý. Každopádně, kontejner, OK. Lékárnička, fajn. Fajn. Něco tady vaskenovat. Slezeme dolů. Living wall. Hodně dobrý. Baterka? Ne, počkej. baterka, halo, já bych chtěl tu baterku. Jak pá to? Já tam ale, je to. Můžu to nějak potlačit? Potlačit příznaky? Nemůžu. Každopádně je tam baterka, no. Prostě baterka. Ale je to hodně zajímavý, že tady jsou takhle právě pozemní ty základny. Tady se ven nedostaneme, že jo? Takže budeme muset vylézt a doufám, že si tam na nás ty pavouci nepočkali. Protože to bych... Co to? Spotlight? To chceme. Potřebuju to. Nějaký světlo. To by bylo opravdu hodně dobrý. Tak pojď. A ještě tam bylo to PDAčko, tady to. Tak pojď. A. Počkat, tak co oni tam říkají? Já si to přečtu, ale. Mm-hmm.
OK. Já si čtu to, co tam je, to, co tam je napsáno mimochodem. Fajn. OK. Dobře, takže abych tak nějak přeložil, co se tam psalo, já jsem to nechtěl překládat přímo, abych něco nepropásnul, tak to byl deník nějakého kapitána, nejspíš kapitána právě lodi Aurora, který tam psal, že loď Aurora zasáhnul neznámý projektil a že musela neočekávaně havarovat, přistát, nebo jak tomu chcete říkat, a že se dostali na tenhle ten ostrůvek, kde z trosek lodi postavili primitivní základnu, kde přežívali a že jeho syn tady začal pěstovat kytky, ale že ten nějaká paní, která byla s nima, kterou si najali na svoji ochranu, z toho nebyla úplně nadšená, takže rozhodla, že se stáhnou na moře, kde založí nějakou základnu. Což znamená, že bychom na moři mohli nějakou základnu najít postupem času. Což by bylo fajn a už jsme tam i jednu opuštěnou našli. Ale kdo ví, co nás ještě čeká. Každopádně poslední věta tam byla napsána Come to us, což znamená, abych je přišel zachránit. Takže nejspíš to bude na nás. Já jsem zvědavý, jestli budeme schopni vylézt tamhle na ten vršek. A vzhledem k tomu, že tady je textura té cesty, tak by to teoreticky mohlo jít. A doufám, že půjde. Tyjo, tady je to nějaký zajímavý. Ježišmarjane! Tak to moc nedopadlo. Každopádně se pokusíme tam znovu vylézt, protože tam určitě budou další zajímavé věci a už v tomhle tom, co jsme objevili, bylo těch zajímavých věcí opravdu hodně. Tak oskenujeme tady co nejvíc věcí a případně se potom vrátíme pro nějaký semínka, aby jsme si tady mohli něco vypěstovat. Tohle to už máme oskenovaný, tohle to taky, cesta vede z hůru. Jo, to byl jenom kořen stromu. Tak, přeskočíme tady díru, prolezeme touhle škvírou a budeme pokračovat ve stoupání podél, nebo kolem této výšiny. A jako v minulých dílech, tak tady to lezení je docela nevyspytatelný, protože já se bojím vyskočit, protože on je schopnej vyskočit směrem tam. Což už se mimochodem stalo. A wow, docela zajímavý pohled takhle na ten oceán takhle. Tam jsou ptáci a i když se může zdát, že v dálce vidíme pevninu, tak nejspíš to tak nebude. Ale kdo ví, že jo. Tak, to se dá sebrat. Aha. Dobře, houby, fajn. A už jsme skoro na vršku, na vrcholu naší slávy a kariéry. A doufám, že tu nebudou robotci, protože tady na tom úzkém, ježišmarja, pust mě nahoru, tak. Tady na tom úzkém území by se jim utíkalo velmi Marble Melon. Okej. Okay. Plantpot, ok. Ten se bude možná hodit. Do toho si možná taky budeme moct něco zasadit, ale ještě uvidíme. Každopádně dekorace naší základny bude probíhat nepřetržitě. Observatoř. Observatoř. Tu musíme takhle objevit? To je hodně zajímavý. Fajn. Každopádně... Pan vedoucí tady měl docela pěkný výhled. Tady nahoře nic tu není. Okolo se podíváme, tady taky nic moc. Dobře, nahoře nic není. Fajn. Zajímalo by mě, jestli když spadneme z velké vejšky, jestli nám to ublíží.
Každopádně tam nahoře je ještě jedna základna, takže k tý se taky vypravíme. Tak. Fajn. Fajn. Už jsme skoro tu. A cesta vede takhle vzhůru. Fajn. To není zas tak hrozný, jak jsem čekal. Nebo respektive tak hrozný jako minule, kde jsme museli několikrát obejít všechno možný. Tak, pojď. Já se tady vždycky na něčem zaseknu a potom nemůžu nahoru. Tak, tady je to světlo. Tady je další světlo, tady je truhla. Která tancuje. Co ta truhla, dá se oskenovat, že bychom si mohli udělat truhlu, i když nevím, na co by nám to bylo, to je pravda. Fernplant, Dobře. A je tu ještě něco? Wow! To je hustý, to chci domů. Počkat, z čeho to dokážu vypěstovat takovýhle velký strom? Na to lesní jíst? Ne. Každopádně se tady normálně najím. To je skvělý. A tohle, to kdyby jsme měli u nás na základně, tak teoreticky potom už nepotřebujeme nic dalšího, co se týče jídla, jenom si tady občas sebereme ovoce. Tak, dostali jsme ještě k tomu vodu. Takže, indoor grow bed. OK, tak si to taky oskenujeme. Čím víc věcí oskenujeme, tím víc věcí máme oskenovaných. To dává docela logiku. A... Fenplant. Já bych potřeboval ten strom, ale... Tenhle je ten. Tak a... Čili to znamená, že my do toho stromu budeme muset asi seknout. Po případě... Ne? To vypiju a vezmu si tohle. A z tohohle... se nedá získat semínko. To je škoda. Musíme zjistit, jak vypěstovat strom. Tak, ale prozatím, jožmarja, jsem se tady zase vyhopnul. Prozatím... No, vyda. Takže se vypravíme, kudy se vypravíme. Tamhle máme naši loď a my jsme šli tudy. Porozhlídneme se tady, když jsme teďko nahoře. A nejspíš jsme byli tam u té základny. A ježmarja, úplně mě bolí v krku z toho, jak mluvím už. Tady je jedna základna. Ale připadá mi, že u té už jsme byli. Takže... Teďko zbývá buď jít sem, nebo... Ptáci. nebo jít sem na druhou stranu ostrova. A vzhledem k tomu, že na téhle straně ostrova jsme ještě nebyli, tak se tam vypravíme. No. Taký zajímavý houby. A... Musím se přiznat, že nepředpokládám, že bychom tady našli ještě nějakou další základnu, ale bylo by to fajn. Mě opravdu už bolí v krku z toho, jak mluvím. To už je docela trochu nepříjemný. Já jsem totiž dneska natáčel trošku víc věcí, abych měl co vydávat pro vás. Pro vás jsem to dělal. A už mě trošku bolí v krku, no, z toho, jak nepřetržitě mluvím už několik hodin v kuse. Tak, tohle to už máme oskenovaný. Jo. A tohle to vypadá, že taky. Tohle taky. Všechno tady máme oskenovaný. To je tak nějak asi všechno. Já si myslím, že z tohohle ostrova prozatím by to mohlo být všechno. A pokusíme se bez úhony dostat zpátky k našemu Seamothovi. Hop, tak. Jo, děkuji, děvče. Tak, pojď. A poplaveme k nám do základny. Nevím, co jsme to všechno ukořistili, já nemůžu se na to teďko podívat, protože jsem v lodi a mačkám tabulátor a nic to nedělá. Což je přímý důkaz toho, že nemůžu nic udělat, abych se podíval na to, co jsme získali. Ale
podíváme se, až se dostaneme zpátky na základnu. A... No. No. Oskenovali jsme si docela dost věcí a já se docela těším na to pěstování těch rostlin, protože to je úplně nový aspekt téhle hry. A je docela dobře, že jsme si vybrali nakonec ten mod, kde musíme sbírat to jídlo a pití, protože pak by tyhle ty věci byly docela nevyužitý a takhle si možná můžeme zajistit nějaký obnovitelný zdroj toho jídla a pití. Což by bylo fajn. Tak. Mrtvý pijavice tady nahoře. Pokud jste si jich všimli, pokud ne, můžete vrátit video a podívat se na ně ještě jednou. Tak, já se pokusím přiblížit svoji pusu teďko k mikrofonu, abych nemusel tolik křičet. A jsme u základny, výborně. Vystoupíme z ní a... a vnoříme se do jejich hlubin. Tak, nazdar děvče, jak se tu měla beze mě. Tak, počkat, tady musíme zavřít. Tady si vezmeme lékárničku, ne, nevezmeme, protože máme plný inventář. Fajn, takže... Rotten Bulbotree Sample. Bulbotree Sample? Ale proč je to prošlý? Já to chci zasadit. Bude to zasadit prošlý? Prosím. To je to snět? Ne. Ježišmarja. Já snět i tohle. Ty jsi nenasytnej. To je hrozný. Tak, ale určitě tady zasadíme tohle, jestli to půjde. Proč to nejde? Moment. Tak. Proč to nejde? Tož to je nějaké divné. A možná se to... Jo, oni jsou to suchozemské rostliny vlastně, takže se to nejspíš bude pěstovat v květináči. A květináč. Indoor. Exterior. Jo, takže tenhle ten můžeme použít pod vodou a tenhle ten můžeme použít pouze vevnitř. OK. Takže nabereme nějaký titánium. A tenhle si tu zkusíme postavit. Takhle jako krásně. Tady. Trošku překáží. Jsem si toho vědom, ale... Ale... nechci. Tak, use planter a zasadíme tam... Toto. A toto. A toto. Toto. A... Toto. A... Toto. A toto. Fajn. Myslím, že jsme využili potenciál docela dobře. Ale mrzí mě ten strom, to se tam možná budu muset nakonec ještě vypravit. Protože ten strom nám v inventáři to prošel. ale možná to právě byl ten strom, který by nám teoreticky mohl potom... Já chci... Lékárničku. Nejsou tam? OK. Který by nám potom mohl přinášet kýžené ovoce. Tak. Jak jsme na tom tady teda? Tohle si uklidíme... Kam si? Dejme tomu sem. Ice plant seed. Shell grass seed. Tohle si vezmeme takhle do inventáře a tohle si z toho inventáře naopak vyndáme. Nevím, na co se používá tohle, protože to tam ani nepíše, aby jsme to snědli. Takže fakt netuším. Ale tady si zasadíme toto. Tak. Máme to tu někde? Tady už se nám to trošku... Jo, tady. A to druhý je... Tady. Ano. Super, takže Gary, budeš tady mít zajímavý prostředí. Tak fajn, výborně. A koukneme se, co jsme ještě všechno odemkli. Takže blueprints. Base planter blueprint. Jo, takže jasně, takže tady nám to už ukazuje progres toho, co máme
co máme odemknutý. A Kyklops, já myslel, že už Kyklopse máme, ale zdá se, že to byl asi jenom nějaká jeho část. Base Planter Blueprint. Blaze Planter, nemáme to už náhodou? Base Planter, Blaze Planter. Tak ne? Plant Pot. A Spotlight. Na ten se taky těším, to si tady potom taky udělám. Cyclops Hull Blueprint. Aha, OK, takže nějaký jádro pro toho pro toho Kyklopa. Observator jsme si odemkli tady, výborně. A jinak věci Multiple Bedroom. Tady vypadá trošku jinak než v reálu, protože v reálu je to kulatá místnost a tady je to jenom takováhle placka, ale nevadí, nevadí. Tak, můžeme si zkusit. Já si vezmu ještě jedno titánium. A titánium nemáme? Nemáme? Tady ne? Tak tady máme titánium. Vezmu si ho víc rovnou. A zkusím si tady postavit toto. Rádio. Rádio tady. Na zdi. Když už nám uplavalo to v naší, v našem uniklém modulu, tak aby jsme tady měli aspoň nějaký. A můžeme tady komunikovat s někým třeba? Ne? Bohužel. Bohužel. Tak, dostali jsme vodu z našeho obleku. A to je super. A tady nám to krásně roste. Možná i to umístění právě potom závisí, nebo ovlivňuje to, jak tady budou na tom rozmístění. Takže to je taky docela zajímavý princip. A super. Takže v příštím díle se zase určitě vypravíme někam na průzkum, aby už jsme si mohli odemknout ten Moonpool, což je garáž na našeho Cimota, aby jsme si ho mohli vylepšit a současně s tím se vypravíme na další lov nějakých těch fragmentů. A no, já doufám, že jste si dnešní díl užili, alespoň tak jako já. A doufám, že se budete těšit na ten další, který snad brzo přijde. A pokud se vám dnešní díl líbil, budu hrozně moc rád, pokud mi dáte nějaký ten like, protože budu rád. Tak jo, mějte se hrozně moc pěkně, děkuji, že jste se podívali na tenhle díl a ahoj. Tak tady ho jsem koukal dávno, ale možná bych si ho měl někdy zopakovat. Každopádně dáme za a budeme doufat, že to je správně. Každopádně to bychom potom měli zjistit na konci. Aspoň doufám, že tam budou správné odpovědi. Tak, jaký je jeho pravý jméno? Kdo neví? zajímavý. No, já nevím, v občance mám napsáno.